prosím. Хороший мармеладки, жаль, конечно, что абсолютно нет продажи, да? Очень жаль. Bohužel, já nejsem pravidelný doma. Kohout jako, u čeho kohout? Jo, pračkový kohout. No já myslím, že jo, já si myslím, že i v pondělí bych tak nějak možná to zvládl. No. A já nevím, odkud jste, řekněte mi Modřany, ale to je okolo 1000. No. Čas, jo. Já nevím, jak vy na tom jste, já bych mohl buď ráno v 8, ne? A nebo pak někdy odpoledne, no. No. Jo. Jo, myslím, že to není problém, no. Tak jestli to, tak já se napíšu vždycky. Řekněte mi vaše jméno a co napíšete, jo? Kuchelská. Jo. A to já najdu, to není problém. Kuchelská 11 a vaše jméno? A ještě mi telefon na vás. Ano. Dobře, takže jsme domluveni v pondělí v 8 tam buď, jo?